01 94. Startovní číslo 43. 42, startovní číslo 42. Tady bude předávat vaši polku předsedovým lyžování. Pan Zemáky, který vzal v srdce pivovaru Volba, jak to mám si na tom pustu. On za brinku, já jsem tady na místo starostu, já bych ho chtěl přivítat. Vyhodnocujeme prvních pět, jo? Pavlíčková.
druhé místo. Anita Sajtová. A vítězkou je Karolina Hustová ze Slovenska. Vítěz Jirka Lopčička, jak jsem říkal, z Jeseníku. Dobrý slovat svého, všichni myslím, že David Kupka. Druhé místo, Eliška Nováková. A konkurovali Markéta Zavrová. Účastníků. Minimálně.